Máte slovo. Hezký večer, milí diváci. Před 14 dny, ve stejný den, ve stejném kraji, nezávisle na sobě, spáchali vraždy dva duševně nemocní pacienti se stejnou diagnózou – schizofrenie. Neštěstí bylo, že oba dva nebrali léky. Jeden zavraždil své rodiče, druhý šestiletého chlapce ze sousedství. Jak je možné, že duševně nemocné, kteří mohou být nebezpeční a neberou léky, nikdo nekontroluje? O tom diskutovat budou. Máte slovo, ale nejdřív ti z vás, kteří už od rána telefonovali do rádia Impuls. Paní doktorko, jak je možné, že duševně nemocní, kteří mohou být nebezpeční pro své okolí, pokud neberou léky, nejsou kontrolovaní? Ale co je víc? Je víc svoboda pacienta anebo bezpečí? Hovoříme o těch, kteří neberou léky, a hovořila bych o všech duševně nemocných, kteří mohou být nebezpeční, tedy třeba i o sexuálních deviantech. Pane doktore, vy říkáte, že ta situace je vlastně, podívejte se, jenom já zareaguji, vy nemáte pravdu, protože třeba ten vrah, který před 14 dny zabil svoje rodiče, ta žena pobodala, zabila 1,5 letou holčičku, sousedky, byla vystresovaná, protože případ, kdy žena duševně nemocná vnikla do školy, kde napadla děti ve školní družině, ale to je otázka, jí majitelí chtěl vystěhovat, policie nepomohla, ona nakonec zaútočila. Tady došlo k ublížení na zdraví vážnému, proč to nenahlásíte na policii? No, procent těch pacientů, dobře, kteří spáchají... Pojďme k tomu, pokud tedy buď v rodině je takový pacient, nebo sám pacient cítí, že tedy se jeho stav zhoršil. Je dobré jít do léčebny, paní Matušková? Vy jste řekla, že jste tam byla dvakrát. Já bych to rozhodně vůbec nesměla opustit oddělení. Ani s rodinou, s nikým, musela jste být zavřená. Na oddělení. Řeknu, protože skutečně to je vážný problém. My bychom tady měli apelovat na společnost, že opravdu by se s problematikou psychiatricky nemocných pacientů mělo něco dělat, protože vy, paní doktorko, také říkáte. A teď jde o tu návaznost. Ano, protože i to je otázka. Zda přece jenom třeba nemocnice ve Střišovicích teď má novinku. Poslední otázka, kdo z vás dvou na to chce. Já věřím, že dnešní pořad přispěl i k tomu, protože jistě míč je teď i na straně politiků. Aby tak málo peněz šlo do psychiatrické péče, že to je nebezpečné vůbec pro bezpečnost společnosti a že je nutné se těmto pacientům věnovat. Milí diváci, dnes jsme se před prázdninami viděli naposledy, uvidíme se až v září. Já vám moc děkuji, přeji vám hezké léto, odpočiňte si, relaxujte a v září víte, že máte slovo. Naschledanou.